Tady není hajzl papír. Tady taky není. Jak je možný, že na kyberně nejsou hajzl papíry? Dá! Pepo, nemáš hajzl papír? Ne, nemám. Doručení za 7 dní? Jak jako za 7 dní? Já potřebuji srát teď. Ne zítra, ne za 7 dní, teď. Slyšel jsem, že tady někdo potřebuje toaletní papír? Toaletní papír Roberta. Kupte si předplatné na stránkách roberta.cz a každý měsíc dostanete tento nádherný zbrusunový toaletní papír Roberta. Můj prdel si zaslouží péči. Čistá jako před vysnem.